Ahoj. Hele, Pepo Hazmarina. Tak, jsem trošku pátral. A reálně je to přesně tak, jak jsem si myslel. Takže. Takže ten kabel má být opravdu tady mezi těma dvouma. Takže doufejme, že stačí takhle načíst tu pozici znova a vyjde to. Ne, nevyjde. Prostě nevyjde. Prostě to nefunguje, chápeš? Takže chybka ve hře. No jo, no. Takže tím je vole hotovo. Prostě potřebuji spojit tady ty dvě věci a to prostě nejde. Takže to je pěkně v prdeli. Takže musím zkusit načíst nějakou starší pozici, no. Což teda ale je průser. Kurva. Jo. Takže to zkusíme... Zkusíme to udělat opačně. Počkej, ty vole. Co to je za oprc? No, teď to jde. Jenže to je mi bohužel málo platný. Ne, tudy se dostavím. Počkej. Jo, to je ten dlouhý kábel. Jo. Teď to vyjde, ty vole, pohoda. Myslím si, že to bude větší oprc. Haha. That's right. Jo. No. Takže teď bych měl skočit tam do toho. Jo. That's right. Aha. Jak to? Čekaj, ale máš projít tím portálem, ne? Jo, to musím zkusit jakože z druhé strany, aha, chápu. Asi. No počka. Jo, aha, nejdřív musím ještě takhle to vyřešit. Jasně. Yes.
What? Jo, řekl bych, že jo. Teď je z toho portálec. A slyšíme. No vidě. Hofišta, ty vole, dostává třetinovou porci granulí, takže je z toho absolutně nadšenej. Takže když zjistí, že mám v teplákách... Takže když zjistí, že mám v kapse granuly, tak ho prostě nic jiného nezajímá, než jak mi sežrat tepláky. To voser. A je. Jsou tady pavučiny, ty vole. Už to tady bude. Hej, wow. Ach jo, kurva piča. Fuck. Je to krásně stabilní, ty vole, musím říct. Rakety do raketometu. Jasně. No. What? Hm. Nějaký kábel. No, to je podle mě tady od toho. Prostě nic udělat nejde.
Ještě jeden kábel. Portál. Ja. Oh! What? Oh! To je debil! Ty pičo. Pičo. OK. Máme to vůbec zabít? Asi jo, ne? A! Ah, tak funguje. Čuráku! Špatný vole. Kurva! On to uteklo! A to je asi správně, že jo? Okej. Okay. Můžeme běžet zatím? Asi jo? Mají go spooky, je to tady. Fuck. Takže nakonec asi budu muset nějak zabít, ale asi postupně, no. Jakože to vždycky naseru, ona to ukeče, já si to pak zase někde odchytím. Hezky. Mhm.
No. Co? Co? To je blbé. Počítám, že třeba připojit tu baterku k něčemu, ale není tu žádný kabel. Hlavně, že tu lopata, ty vole. Tak to je teda pěkně na hovno. Zapálit? Asi ne. Tak proč jsem teda šel, ty vole? What the fuck, ty fuck? To je v piči. Jo, moment. Ono to za mnou ještě takhle hezky zapadalo. Já ani nemůžu zpátky. No tak to je úplně krásný. Do prdele. Funguj. Jako ten obrázek je sice hezký. Ale co to jako znamená, ty vole? Fuck. Jsem říkal, že by to bylo dobrý zapálit. Byl nápad dobrý, ale co jsem nevěděl je, že se dají rozbít tady ty věci. Ale to vole. Pobíhá ten zmrt. Dár, synle.
posral. Prcháš ti zbabilče, ty vole. Aaaa! Ale no tak. Pojď ty vyprcále. Oho. Tak pojď sem. Zasah. O. Už to uteklo. All right. C4, jasný. Piči. Ach jo. Aha. Ty vole, já prostě nemám už nic. Thank you.
No dobrý, ale... Wow. Jep. To je dost jasný. Jo, tak dám náboj už do ničeho. Krom toho... No toho jsem ztracen! Bože, bože, bože. Tak tady nejsme asi dobře. Když jsem sem přišel, že jo? Jo. Tak tu je taky ne. Kudy a pak doleva. Oh. Fuck. Prostě nedá jít nikudy dál. Kurničo. Pik. Asi. Možná. Aha. Co to? What is it? To nejde mnou ten prasník. Odpálím, vole. Ježiši, jděte do hezdu. Prdele, tyhle, to je zmatek.
Ne, co se to, what the fuckity fuck? Ty vole, proč dávají quick save a quick load na F6 a F7, já si to pak budu muset přehodit, ty vole. Ale dobrý. Že za mnou běží ta svině! Si piš. Jistím do prd... Ale no tak. Jo, ty vole, jak si dostaneme nahoru. Ty vole. Easy. Easy business. Haha! Drháš, babilče? Tak drhej. Co to jako bylo? No, nicméně, asi to budu muset tadyhle utíknout, ty vole. Ač... Tak jo. Tak zase příště. Zatím čus.